Hlinecké městské muzeum a galerie zahájilo v pátek 10. března originální vernisáží novou výstavní sezónu 2012. První z letošních výstav představuje mladé umělce v netradiční instalaci Doupě. Vernisáž se uskutečnila v pátek 10. března od 17 hodin a její velmi krátký úvod se odehrál v sále muzea sídlícího naproti galerii. Výtvarná výstava je nainstalována bez uvedení skutečných jmen autorů. Výtvarníci vystupují pouze pod jmény Soud Šeď, Nanuk, Krysí Pouto nebo Suchý Rejnok. Soubor výtvarných prací současných autorů spojuje dané téma. Současně zde může návštěvník vytvořit vlastní řešení, které si odnese domů. Také po celou dobu výstavy budou připraveny samoobslužné workshopy pro širokou veřejnost. Páteční vernisáž přinesla vedle samotného zhlédnutí vystavených děl také jakousi doprovodnou hru, především pro děti, jejímž smyslem bylo nalézt skrytá razítka, za což si pak každý mohl nabrat něco z tajného pokladu. Ten se skrýval v překvapivě zabedněné části galerijních prostor, zaplněné úlomky polystyrenu. V jiné části výstavy je zase k vidění dřevotřískobo-papírový strom, na jehož neustálém růstu se podílejí samotní návštěvníci galerie. K vidění jsou zde ale i klasické malby nebo prostorové objekty. Otevírací doba je od úterý do pátku mezi 9. a 12. a 13. až 16. hodinou. V soboty, neděle a svátky je pak otevřeno od 13. do 17. hodin. Výstava Doupě potrvá v Hlinecké městské galerii až do 15. dubna.